Por eso quiero más, te quiero más, te quiero más. Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa a dneska tady mám Soylo na unboxing. Ale pozor, mám tady ještě jednu speciální věc. Speciální věc říkám celkem pořád, tak to nazveme trošku jinak. Má tady jednu mega úžasnou věc. A tou jsou Soylo na lístky na Soylo na Live. Dopřejte mi ten moment. Střih. Takže ano, mám tady lístky na Soylo na Live. Opravdu je to Soylo na Live. Jsou spojený s úžasným příběhem a to, že tak, že jsem je dostala od Disney, takže jsem úplně mega šťastná. Fakt, že jo. Je to teda v Lipsku, neboli Lipci, který tomu říkají, a je to 8. dubna, je to neděle, takže myslím si, že se tam potkám se spoustou z vás, protože je to nejbližší město Česku, takže tady nebudu říkat, kde sedím a tak, protože nechci, aby to tam potom bylo jako víte, co, Lea akce, ne Soylo na akce, známe, strašně se těším, mega se těším, úplně úžasně, protože vlastně, když tohle video točím, tak převčírem, já vám to dneska vydám, takže převčírem vyšel úplně první Soylo na Live koncert, bylo to v Barceloně a úplně mega dokonalý, už vím úplně celý seznam písniček, protože jsem to prostě našla někde na Instagramu, když tak vám to teda tady takhle strčím jako fotku, nevím, jestli to uvidíte, když tak si to nějak screenshotněte a přibližte. No a pak jsem viděla právě, že neukázali ještě merch, ale viděla jsem jedno tričko, dokonalý tričko. Všichni víte, že já jsem Soylonou posedla. K tomu se vlastně taky pojí dnešní unboxing. Dneska tady mám nový unboxing Soylo na věci a jsem úplně šílenec, ale strašně se těším, takže myslím si, že je to jedno. No tak a my se dneska můžeme vrhnout rovnou na ten unboxing a budu tady mít pro vás dneska i soutěž, takže se koukejte do konce, no a my jdeme rovnou na to. Soylo se v mém životě objevila tak jako náhodou, docela jsem to ani nečekala, protože vlastně ona skončila Violeta, že jo, a všichni jsme byli naštvaní, že přichází Soylo a že nahradí Violetu. No a v tu chvíli právě jsem byla z Disney, to bylo úplně to první, no a tam jsem se dozvěděla vlastně, že Soylo je úplně božská. Teď už rok a půl miluju Soylunu a jsem mega šťastná, že prostě když mám ráda tu Soylunu, takže můžu jít na Soylona koncert, když jsem měla ráda Viu, tak jsem se na ten koncert nedostala, protože to je prostě taková ta vzpomínka na celý život, no představte si moje Got Me Started Tour, jako tam jsem měla hysterický záchvat, takže jsem zvědavá na Soylunu. Myslím si, že tam to bude tak trošičku jako lepší, protože přece jenom už jsem s nima skypovala, takže nějaký ten svůj adrenalin už jsem za sebe jako vypudila, nebo jak to mám říct, nevím, jak to dopadne, uvidíme. No a teď se teda vrháme na celý unboxing. Dnešní unboxing mám teda zase z mýho oblíbeného e-shopu a to je spino.cz a slovenský korčule.com. Já vám tady ukážu, tadyhle mi to přišlo v takovýhle krabici. Takže tady jsou korčule a tady je spino. No každopádně se můžete podívat dole do popisku, protože tam máte oba dva odkazy. A začnu asi těma věcma, teda co nevidíte. Takže první věc je ten Soylo na make-upový diář. Není to ale úplně obyčejný make-upový diář, páč když ho takhle teda otevřete, tak jako klasicky, že jo? Tadyhle máte hnedka na začátku ten make-up. Takže můžete tam vidět, že tam jsou ty stíny, lesky, to jsou nějaké asi tvářenky a tak. A když to takhle přesunete, tadyhle máte normálně takovejhle deník, prostě s milion stránkama, krásnej, se Soylo na potiskem, prostě úžasný deník. Takže když se ho takhle objednáte a můžete se ho prostě kamkoliv vzít, toho make-upu tam není moc, takže je to taková dobrá cestovní věc, když si chcete vzít i deník, i make-up, ale máte to vlastně v takovýhle krásný, jednoduchý, malý věci, kterou strčíte v podstatě i do kapsy, takže to je hrozně super, to se mi na tom líbilo. A druhá věc, která se mi na tom líbí, že je to vážně tajný deník, že všichni si myslí, jo, hele, ona tady prostě má takhle
to, šminky a vy tady máte napsané nějaký tajnosti, což je taky úplně superová věc. Make-upů tam mají víc a mně se nejvíc líbil tenhle, takže jsem se objednala tenhle. A jdeme na další věc, kterou tady mám taky spojenou s make-upem, a to je poslední věc s make-upem. A mám tady takovýhle dva jelení loje, nebo to jsou nějaký rtěnky asi, já vám ukážu bližší záběr. Takže můžete vidět, že jedna je teda růžová a jedna červená. A já jsem tady rozdělala tuhle tu růžu, abych vám ji mohla ukázat. Tadyhle to máte, a to si z toho můžete odstranit. Tadyhle, když takhle otevřete, tak tam máte takovou hlertinčičku. Ona teda je docela dost. A má to krásný design Soy Luny. A už jsem ji teda zkoušela. Nemá to žádnou příchuť ani žádnou vůni, takže je to prostě jako kdyby klasický luj, nebo tak. No, jako klasický luj, ani to moc nebarví. No, spíše to taková jako pleťová barva, takže úplně v pohodičky, když nechcete mít zapatlanou pusu od rtěnek a přece jenom potřebujete Soy Lunu jako já, tak toho je úplně superová věc. Takže mají takhle dva druhy, objednala jsem si oba dva, mega se mi líbí. A tak. A teďka tady mám dvě mega, mega, mega úžasné věci, když jsem to dneska řekla už milionkrát, tak prostě úplně úžasný. První věci, nebo oni jsou vlastně stejný, ale to je jedno. První věci jsou tady tyhle ty Soy Luna brusle a jsou to brusle Luny. No a druhá věc jsou druhý Soy Luna brusle a to jsou brusle Ambar. A já vám teďka oboje otevřu, ukážu vám, jak vypadají. A je v tom i krabička, úžasná krabička a každá je jiná. Vlastně, když si objednáte, mají tolik druhů, mají úplně všechny brusle ze Soy Luny, tak každá ta krabička je úplně jiná. Teda, i když je to třeba Ambar, Mateo, nebo tak, tak prostě mají krabičku Luny, ale zase je to hezký v tom, že já mám z toho seriálu nejradši Lunu, takže mě to vlastně vůbec nevadí. Celkově výrobek vypadá takhle. Jsem na ně hrozně zvědavá, protože já vždycky viděla v unboxingích asi ve Španělsku a tam mají fakt krásný ty brusy, ježiš, to jsou úplně úžasný. Prostě jsou úplně nádherný, já vám tady takhle teda ukážu. No jsou prostě strašně krásný, máte je takhle na klíčence a ty kolečka se normálně točí, jo, takže s tím můžete prostě kdekoliv jako jezdit, je to úplně skvělé. No každopádně mi se to hrozně líbí na batohu, protože tady mají i ukázaný, jak se to dává na batoh. Takže to se mně líbí a já si je teda na batoh rozhodně dám. A teď jdeme teda na ty druhý a pak vám ukážu krabičky. Tak a ty druhý jsou ještě hezčí, teda nejsou asi hezčí, každý jsou originální tím, že mají jiný barvy, ale prostě ty, mně se hrozně líbí ty kolečka, jak jsou dvoubarevný. Luniny brusle všichni známe, ty prostě vypadají takhle a zase ty kolečka. Mám super brusle na batohy, to je úplně úžasný. A teďka tady mám ty krabičky, jedna vypadá tak a druhá tak. A když sundáte víčko, tak jsou normálně takovýhle a jedna je normální, druhá má takovýhle proužky. Krabičky se hodí vždycky, to máte třeba na šperky nebo na něco. Tak, a teďka tady mám čtyři věci. Dvě z nich jsou Soy Luna a dvě z nich ne, ale všechny patří k sobě, protože budu dělat jedno speciální video, až mi k tomu vlastně dopřeje počasí. Tak vám udělám jedno úžasný video, na který se musíte těšit, protože když se na něj těšit nebudete, tak nevím, ale prostě se na něj těšte. Budu vám říkat, co je to za video, ale myslím si, že vám to dojde. Ale neříkejte to, nepište to dolů do komentářů, ať se těší každý prostě. A první věc je tadyhle takováhle helma. Je to přímo Soy Luna helma. A je to úplně úžasná helma, protože je prostě z té nový kolekce, jako mám ty brusly. Je to úplně mega úžasný, já se na ní hrozně těším. A vypadá takhle, má strašně krásný detaily. Úplně mega úžasný. Teď tam vidíte odlesk mýho světla, ale to nevadí. No je prostě krásná a takhle, jo, jo, jo. Oni tam mají věcem S-ko, M-ko a já mám M-ko a je to 54 až 58 cm. A kdo jste starší a chtěli byste si tu helmu koupit, tak vám řeknu, že prostě je mi i větší, takže vůbec se jako nemusíte bát, že vám to nebude. Vy mladší si teda kupte S-ko, ale mně sedne dobře ta M-ko, no a jinak je teda úplně skvělá, jo. Já jsem si zkoušela, je úplně hustácká. A do toho videa se mi bude hodit, protože já bych se asi zabila. A kdybych se zabila, tak to by nebylo dobrý, to už bych nemohla vydávat videa, takže
Teďka si to tady takhle utáhnu, tady to trošičku taky utáhnu, tak. A teď je úplně akorát, udělali tady kšilt, tam teda sundám někde, nevím, jestli se mi to povede. A hodí se mi úplně dokonale k těm mým novým bruslím, které oni nejsou už teďka úplně nový, ale určitě si je pamatujete, dělala jsem s těma faily na bruslích. Bylo těch failů docela dost. Jo, já jsem si odkrvila nohu, jo. A druhá Soiluna věc. Do toho videa jsou tyhle ty Soiluna chrániče. Prostě, který fanoušek nemá Soiluna chrániče, tak prostě není pravý fanoušek. Nebo je, ale já jsem ty Soiluna chrániče prostě potřebovala. Takže řekněme to takhle. Asi nějak se to prostě otevře. Ne, já jsem to roztrhla, to nechci roztrhnout. Tak, konečně jsem to otevřela, trošku mi to trvalo, ale to vám doufám nevadí. Mám tady, oh, ty jsou úžasný, pane bože. Takže opět na výběr SML a já mám tentokrát L-ka, protože vždycky se tyhle ty věci vyrábějí na děti, tak doufám, že mi to bude. Uvidíme podle tadyhle z toho, ale vypadají teda hodně dobře, velikostně úplně suprově. Takže to je tak roztomilý prostě. Vlastně na tom zipu takhle je napsáno Soiluna. To je krásný. A tady ještě takhle na kolena. Pak tady mám taky na lokty. Takže těším se na video. Teď teda ty věci, co nejsou Soiluna, ale jsou součástí tohoto ple, součástí tohoto unboxingu, který vlastně budou v tom videu. A objednala jsem se z toho důvodu, že vlastně na to video to potřebuju, ale nemám to doma. Skvělá bunda. Je to něco jako běžecká bunda a tady mám takovýhle rukavice. Jsou mi úplně akorát, jsou strašně krásný. Úplně skvělá, akorát zase mi je úplně, řekla bych, že je mi i trošku větší a je úplně superová. Prostě se těším zase, až si na to video vezmu. Opět prostě růžová, to abych si na sebe vzala nějaký jiný legíny než růžový. A já růžový ani nemám. Tak a jak jsem říkala, počkejte si nakonec. Tak mám tady soutěž o tyhle ty dokonalý křídla na brusle nebo boty nebo na cokoliv. Jsou to teda takovýhle cvočkatý křídla a já jsem se objednala na svoje brusle, takže zase společně přidáme v tom videu na moje brusle. Takže to jsem zvědavá, jak bude vypadat. To bude úplně hustý. Takže tohle to bylo všechno z dnešního videa. Já tady mám fakt úplně mega moc superových Soiluna věcí. Jsem úplně nadšená z toho, že prostě pojedu na Soiluna Live. Úplně jakože, oh god, já prostě uvidím všechny herce ze Soiluny, to je šílený. Jako jo, fakt to bude hustý a prostě uvidím Karol. Takže se mějte krásně a my se uvidíme u dalšího videa a musím říct, že teda další video nebude tohle s těma bruslama, ale to bude úplně jiný, takže se těšte i na tohle. Nezapomeňte mě sledovat na mých sociálních sítích, jako je třeba Instagram a Musical.ly. Obě dvě sociální sítě teďka jedou, prostě přidávám fotky, jak jen to jde a jup, mějte se krásně a čauky!